Setkali jste se někdy s někým, kdo se zdál být naprosto rozumný, klidný, slušně vychovaný, dokonce i štědrý, a přesto ve vás nějakým způsobem vyvolal zvláštní pocit neklidu? Co když skutečné nebezpečí v lidech nespočívá v hlučných výbuších nebo zjevné nepřátelství, ale v něčem mnohem jemnějším? Carl Jung, renomovaný švýcarský psychiatr, věřil, že ti nejnebezpečnější jedinci často nesou v sobě rys, který je skrytý na očích. A překvapivě to není to, čeho se instinktivně bojíme, jako je nečestnost nebo agrese. Ve skutečnosti toto nebezpečí často přichází v oděvu klidu, šarmu a tiché kontroly. To je přesně to, proč ho tak snadno přehlédneme, dokud není příliš pozdě. V tomto videu se ponoříme do Jungova hlubokého psychologického chápání a pomalu odhalíme varovný signál, který by se nikdy neměl přehlížet. Na konci se možná začnete na určité lidi dívat úplně jinak. Než začneme, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu. A teď pojďme na to. Jungova vize lidské psychiky. Abychom plně pochopili Jungovo varování, musíme nejprve pochopit, jak vnímal lidskou mysl. Jung věřil, že každý člověk nosí sociální masku, personu, která mu má pomáhat fungovat ve vnějším světě. Za touto maskou se však skrývá nevědomí. Rozlehlá vnitřní krajina plná instinktů, skrytých emocí a univerzálních archetypů. Jedním z nejdůležitějších prvků v tomto skrytém prostoru je to, co Jung nazýval stínem. Souhrn všech vlastností, které jsme v sobě odmítli. Podle Junga stín není formován pouze společností. Vzniká z vnitřního napětí mezi tím, kým skutečně jsme a kým si myslíme, že se musíme stát. Jako děti si internalizujeme představy o tom, co je přijatelné, milované nebo hodné chvály. Vlastnosti, které se do těchto ideálů nehodí, jako hněv, zranitelnost, ambice nebo nezávislost, jsou potlačovány. Postupem času se začneme stotožňovat pouze s vlastnostmi, které získávají uznání, a zbytek odmítáme. Ale to, čeho se zříkáme, nezmizí. Tiše se skrývá pod naším vědomím a nenápadně ovlivňuje naše chování, rozhodnutí a vnímání. Tato skrytá síla je přesně to, co dělá stín životně důležitým a nebezpečným, když ho neprozkoumáme. Stín nemusí být nutně zlý. Jeho sílu mu dává fakt, že zůstává nepovšimnut. Ukrývá naše pudy, strachy, žárlivost a dokonce i nerealizovaný potenciál. Když tyto aspekty nerozpoznáme, začnou se zkreslovat a deformovat. Lidé, kteří odmítají svůj vlastní stín, ho často promítají ven. Viní ostatní za ty samé věci, kterým se sami v sobě odmítají postavit. Jung to viděl jako druh psychologické časované bomby. Co se tedy stane, když někdo svůj stín zcela ignoruje nebo potlačuje? Potlačování a stín. Když někdo odmítá uznat své temné impulsy, tyto pocity nezmizí. Místo toho se propadají hlouběji do nevědomí, budují sílu a čekají na cestu, až vyjdou na povrch. Jung slavně varoval, že co si neuvědomíme, prožijeme jako osud. Jinými slovy, čím více popíráme své nedostatky, tím více nás ovládají z pozadí. Nevědomí není jen pasivním úložištěm našich pohřbených emocí, je to aktivní síla, která je přetváří. Když se zřekneme částí sebe sama, nezůstanou jen dřímat. Mění formu a hledají vyjádření nepřímými a často škodlivými prostředky. Čím více jsou tyto ignorované části potlačovány, tím symboličtějším a iracionálnějším se stává jejich uvolnění. Noční můry, kompulzivní chování, iracionální strachy a vzorce sebesabotáže jsou často způsobem, jakým se stín snaží proniknout do našeho vědomí. Jung věřil, že ignorování těchto signálů způsobuje jejich zesilování a nakonec člověka dotlačí na pokraj zhroucení nebo průlomu. Člověk, který skrývá svůj stín, se může zdát klidný a vyrovnaný, ale pod tímto povrchem se skrývá vnitřní konflikt vyžadující uvolnění. Někdy toto napětí propukne jako emocionální výbuchy. Jindy se projeví jako pasivní agresivita, rigidní kontrola nebo skrytá krutost maskovaná jako péče. Tito jedinci často nechápou, proč ničí vztahy nebo se cítí neustále nenaplněni. Odpověď je však obvykle stejná. Stín, kterému se odmítli postavit. A tento vnitřní konflikt se stává ještě nebezpečnějším, když je spojen se specifickou iluzí, kterou Jung považoval za obzvláště klamnou. Iluze morální nadřazenosti lidé, před nimiž Jung nejvíce varoval, nebyli ti otevřeně agresivní nebo násilní. Byli to jedinci, kteří skutečně věřili, že jsou naprosto dobří. Když se někdo vnímá jako morálně nadřazený, duchovně osvícený
nebo zásadně spravedlivý, často ztrácí schopnost reflektovat své vlastní nedostatky. Morální nadřazenost je tak nebezpečná proto, že se chrání před sebezpytováním. Lidé, kteří jsou přesvědčeni o své vlastní dobrotě, mají tendenci ospravedlňovat kontrolu jako péči, manipulaci jako vedení a krutost jako nutnou tvrdou lásku. Navenek se jejich činy mohou zdát ušlechtilé, ale pod povrchem se skrývá odmítnutí konfrontovat se s vlastní vnitřní temnotou. Jung věřil, že čím více se někdo drží dobré identity, tím je pravděpodobnější, že bude jednat podle jejího opaku, protože pohřbil jakékoliv vědomí, že vůbec existuje. Co to tedy všechno spojuje? Jaká neviditelná nit spojuje tyto znepokojivé vzorce? Jung nám dal mrazivou odpověď. Než ale budeme pokračovat, pokud vás toto video zaujalo, zvažte jeho sdílení s někým, komu by mohlo prospět. A pokud byste chtěli podpořit Mental Dose a pomoci nám i nadále vytvářet smysluplný obsah, jako je tento, klikněte na tlačítko poděkování pod videem a zanechte dar. Vaše podpora to skutečně udržuje v chodu. Nyní se vraťme k Jungovu nejvíce znepokojivému postřehu. Nejnebezpečnější znamení podle Carla Junga je nejnebezpečnější vlastností, kterou může člověk mít. Naprostý nedostatek vědomí stínu. Když někdo přímo popírá svou vlastní schopnost konat špatně, když věří, že není schopen krutosti, hněvu nebo lži, stává se skutečně nepředvídatelným. Není to přítomnost temnoty, co někoho činí nebezpečným, je to jeho popření. Lidé, kteří si uvědomují své vlastní nedostatky, jsou často důvěryhodnější, protože si uvědomují svůj potenciál způsobit škodu a podnikají kroky, aby se jí vyhnuli. Ale ti, kteří se považují za zcela ctnostné, jsou slepí ke škodám, které způsobují. Všechno racionalizují, cokoliv ospravedlňují a zanechávají po sobě zmatek. Nikdy si neuvědomují roli, kterou se hráli. Pro Junga to nebyl jen psychologický problém. Byla to forma duchovní slepoty. Takže až příště potkáte někoho, kdo trvá na tom, že je vždy laskavý, vždy etický, vždy má pravdu, zastavte se. Zeptejte se sami sebe, co na sobě nevidí. Tato odpověď by vás mohla ochránit. Pokud ve vás tyto poznatky něco probudily nebo změnili způsob, jakým vnímáte sebe nebo ostatní, zanechte komentář níže. Rád si přečtu vaše myšlenky. A pokud byste chtěli i nadále zkoumat skryté vrstvy lidské mysli, nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu. Protože čím hlouběji se díváme do druhých, tím více jsme nevyhnutelně vtahováni do hlubin naší vlastní duše